Pane okresní, hlásil četník Hejda okresnímu soudci Tučkovi, tak tu máme jedno těžké ublížení na těle, himl, to je horko. Tak si člověče udělejte pohodlí, radil mu pan sudí. Pan Hejda postavil pušku do kouta, hodil přilbu na zem, odepil řemen a rozbíjal si kabát. Uf, řekl, zatracený holomek. Pane soudce, takový případ jsem ještě neměl, tak se podívejte. Po těch slovech zvedl něco těžkého, zavázaného v modrém kapesníku, co prvé nechal ležet u dveří, rozvázal uzlíky a vybalil kámen veliký jako lidská hlava. Jen se na to podívejte, opakoval dutklivě. No a co má na tom být, ptal se pan soudce. Rýpa je do toho kamene tuškou. To je bulížník, ne? Je. A pořádný kus, potvrzoval pan Hejda. Tak hlásím, pane soudce. Lisický Václav, cihlářský dělník, 19 let, bytem v cihelně, máte to, praštil nebo uhodil přiloženým kamenem, váha 5 kg 949 gramů, pudíla Františka, statkáře, dolní újezd číslo 14, máte to, do levého ramene, čímž tíž utrpěl zlomení kloubu, frakturu rameni a klíční kosti, krvácející ránu v ramenním svalu, přetržení šlachy a svalového pouzdra. Máte to? Mám, řekl pan soudce. A co má na tom být tak zvláštního? Budete mrkat, pane soudce, prohlásil pan Hejda důrazně. Já vám to povím po pořádku. Tak, teda jsou tomu 3 dny, co si pro mě poslal ten pudil, vy ho znáte, pane okresní? Znám, pravil soudce, měli jsme ho tu jednou skrz lichu a jednou, no to bylo za příčinou ferbra. Tak teda ten pudil to je. Víte, on má třešňový sad až k řece, ona se tam sázava kroutí a proto je tam širší než jinde. A tak teda ten pudil si pro mě ráno poslal, že se mu něco stalo. Já ho najdu v posteli, jak heká a nadává. Tak prý šel včera večer na sad podívat se na vajksle a tam vám nachytal na stromě nějakého kluka, jak si cpal do kapes třešně. Víte, on, ten pudil, to je tak trochu rabiát, tak on si odepěl řemen, stáhl kluka za nohu se stromu a řeže do něho řemenem. A v tom na něj někdo z druhého břehu volá, pudile, nechte toho kluka. On ten pudil trochu špatně vidí, já myslím, že je to od toho pití. Zmerčil jenom, že na druhém břehu někdo stojí a kouká na něj. Proto jen pro jistotu řekl, co je ti potom lumpe. A řezal do kluka tím víc. Pudile, zařval ten člověk na druhém břehu, puste toho kluka, jo? Pudil si myslel, co ty mě můžeš udělat a proto jenom křikl v lesně někam ty troubo. A jen to řek a už ležel na zemi se strašnou bolestí v levém rameni. A ten člověk na druhém břehu povídá, já ti dám, ty mamla se statecká. Poslouchejte, oni toho pudila museli odnést, ani stát nemohl. A vedle něho ležel tenhle kámen. Ještě v noci jeli pro doktora. Doktor chtěl pudila odvést do špitálu, protože má všechny kosti na maděru. Prý mu ta levačka zůstane chromá. Jenže ten pudil teď ožních do špitálu nechce. Teda ráno si pro mě poslal, že toho prašivku mizelného, toho vola, co mu to udělal, musím aretírovat. No, dobrá. Poslouchejte, když mi ukázali ten kámen, zůstal jsem koukat. On je to bulížník s nějakým kizem, takže je těžší, než vypadá. Potěžkejte. Já jsem jej tak na omak odhadl na 6 kilo, schází jenom z 51 gramů. Panečku, s takovým kamenem se musí umět házet. Pak jsem se šel podívat na ten sad a na řeku. Co byla zválená tráva, tam se svalil ten pudil. Z toho místa byly ještě 2 metry k vodě. A řeka, pane, řeka tam je na první pohled dobrých 14 metrů široká, protože se tam kroutí. Pane soudce, já jsem začal křičet a skákat a povídám, přineste mě honem 18 metrů špagátu. Potom jsem zarazil kolík na to místo, kde se svalil ten pudil. Přivázal jsem k němu ten provázek, svléknu se a plavu s druhým koncem provázku hubě na druhý břeh. A co byste řekl, pane okresní? Ten špagát stačil akorát k druhému břehu. A to ještě pak přijde kus hrázy a teprve nahoře je cestička. Já jsem to 3x přeměřil. Od toho kolíku na tu cestičku to je na vlas 19 metrů a 27 centimetrů. Čověče, Hejdo, řekl soudce, tohle snad není možné. 19 metrů to je nějaká dálka. Poslouchejte, nestál on ten člověk ve vodě jako uprostřed řeky? No to mě taky napadlo, pravil pan Hejda. Pane okresní, od jednoho břehu k druhému je hloubka přes 2 metry, protože je tam takový zákrut. A potom kamení byl ještě dolík v hrázi. Víte, ten druhý břeh tak trochu vydláždili, aby to tam nebrala voda. Ten člověk vytrel ten kámen z hráze a mohl jej hodit jenom z cestičky, protože ve vodě by nestačil a na hrázi by sklouznul.
To teda znamená, že hodil 19,27 metrů. Víte, co to je? No, třeba měl prak, namítl soudce nejistě. Pan Hejda na něho vyčítavě pohleděl. Pane okresní, vy jste nikdy neházel z praku, že jo? Tak to zkuste vystřelit z praku 12-liberní kámen, to byste musel mít katapult. Pane, já jsem se s tím kamenem dřel 2 dny. Zkoušel jsem udělat nějakou smyčku a roztočit jej. Víte, jako přivrhou kladivem. No já vám říkám, to vám vyklouzne z každé smyčky. Pane, to byl čistý vrch koulí. A víte, vyhrkl rozčileně, víte vy, co to je? To je světový rekord. Tak, ale dejte pokoj, ujasl pan soudce. Světový rekord, opakoval četník Hejda slavnostně. Ona závodní kouli je těžší, víte, váží 7 kilo. A letošní rekord v závodní kouli je 16 metrů bez nějakého centimetru. 19 let, pane, byl rekord 15,5 metrů. Až letos jeden Amerikán, jak pak on se jmenuje, nějaký, jo, Cook nebo Hirschfeld, hodil skoro 16. Tak to by při 6-kilové kouli mohlo dělat 18 nebo 19 metrů. A my tady máme o 27 setinek víc, pane okresní. Ten chlapi dohodil závodní kouli dobrý 16 a čtvrt a bez tréninku, Ježíši Kriste, 16 a čtvrt metrů. Pane soudce, já jsem starý vrháč. Na Sibíři to vždycky kluci volali, hej, dohoď to tam, totiž jako ruční granát, víte? A ve Vladivostoku jsem házel s americkými mariňáky, já jsem dohodil závodní kouli 14 a jejich kaplan udělal o 4 body víc. Hergot, my jsme se něco na Sibiři naházeli, ale tenhle kámen, pane, jsem hodil jenom 15,5 metru. Víc jsem ze sebe nedostal. 19 metrů hrom do toho, řekl jsem si, toho chlapa musím dostat. Ten nám udělá rekord. Představte si, vyfouknout Americe rekord. A co s tím pudilem, namítl soudce. Ale čo dvem pudila, křikl pan Hejda. Pane soudce, já jsem zahájil pátrání po neznámém pachateli světového rekordu. Je národní zájem, no ne? Tak nejdřív jsem mu zaručil beztrestnost za toho pudila. No, protestoval soudce. No počkejte, zaručil jsem mu beztrestnost, když opravdu dohodí 6-kilovým kamenem přes Sázavu. Okolním starostům jsem vyložil, jaký je to slavný výkon a že by se o něm psalo v celém světě. A řekl jsem, že by ten chlap na tom vydělal hromadu tisíc. Ježišmarja, pan soudce, od té chvíle všichni mládenci z celého okolí nechali žní a hnali se tam na tu hráz, aby házeli kamením na druhou stranu. Ta hráz už je úplně rozebraná. Teď rozkloukají, kde jaký mezník a bourají kamenné zdi, aby měli čím házet. A kluci pak až jedna házejí kamením po celé vesnici, tam mám už je zabitých slepic. A já stojím na hrázi a dohlížím. No to se rozumí. Nikdo nedohodí dál, než asi do prostřed řeky. Pane, to koryto bude, myslím, tím kamením už napůl zanešené. No tak teda včera k večeru ke mně přivedli toho mládence. A to prý je ten, co tím kamenem potloukl toho pudila. No, však ho Huncu ta jednou uvidíte, čeká venku. Poslouchej, Lisický, povídá mu. Tak ty zhodil tímhle kamenem po pudilovi? Jo, on povídá. On mě pudil nadával, já jsem se dožral a on tu jiný kámen zrovna nebyl. Tak tady máš jiný takový kámen, Jářku, a teď dohoď na pudilu v břeh. A jestli nedohodíš ty kujone, tak ti pro ženu perka. Tak on vzal ten kámen, prácky měl jako lopaty, postavil se na hráz a mířil. No, koukám, techniku neměl žádnou, styl žádný, nepracoval nohama ani trupem a plums! Hodil kámen do vody asi 14 metrů. No víte, je to dost, ale... No dobrá, tak já mu ukazuji ty trulante. To se musíš postavit takhle, pravým ramenem dozadu a když hodíš, tak současně přitom musíš vyrazit tím ramenem, rozumíš? Jo, ona to. Skřivil se jako svatý a nepomucký a plums! Hodil kámen na 10 metrů. No víte, to mě dožralo, ty lumpe, křičím, ty, že strefil toho pudila, ty lžeš! Pane Wachmeister, povídá on, pán Bůh ví, že jsem ho trefil, ať se tam pudil postaví, však já na něj zase dohodím, na toho psa zlýho. Pane, já jsem teda běžel za tím pudilem a prosím, pane pudile, koukejte se, tady jde o světový rekord, prosím vás, pojďte zas nadávat na ten váš břeh, on ten cihlář po vás hodí ještě jednou. A to byste nevěřil, pane soudce? Ten pudil, že ne, a že nepůjde ani za nic. To vidíte, tíhle lidé nemají žádný vyšší zájmy. Tak já jdu zas na toho Vaška, toho cíláře, ty podvodníku, křičím na něj. To není pravda, že z pudila pobil. Ten pudil říká, že to byl jiný. To je lež,
povídá Lisický, to jsem udělal já. No tak ukaž, povídám, dohodíš-li tak daleko. Ten Vašek se jen drbe a směje, pane Wachmeister, povídá takhle, na prázdno to já neumím, ale do toho pudila trefím vždycky, na toho mám dožer. Vašku, říkám po dobrém, dohodíš-li, pustím tě. Když nedohodíš, tak půjdeš sedět pro těžký ublížení na těle, že z toho pudila schromil. Ty holomku za to dostaneš půl roku. Tak to já si odsedím v zimě, řekl ten Vašek. No tak já jsem ho teda ve jménu zákona zatknul. Tak teď čeká na chodbě, pane okresní. A kdybyste tak z něho dostal, hodili opravdu ten kámen, nebo jestli jenom renomíruje? Já myslím, že se lekne a odvolá. Ale pak mu lumpovi nasolit aspoň měsíc pro klamání úřadu nebo pro podvod. Přece ve športu se nesmí lhát. Na to by měl být pořádný trest, pane. Já mám ho přivedu. Tedy vy jste ten Václav Lisický, řekl okresní soudce, pohlížeje přísně na bledovlaseho delikventa. A vy se přiznáváte, že jste v úmyslu ublížit mu hodil tenhle kámen na Františka Pudila a že jste mu přivodil těžké zranění. Je to pravda? Prosím, pane soudce, začal provinilec, to bylo tak. On ten Pudil tam mlátil nějakého kluka a já jsem na něj volal přes řeku, aby toho nechal. A on mě začal nadávat. Hodil jste ten kámen nebo ne? Spustil soudce. No prosím, hodil, řekl provinilec zkroušeně. Ale on mě nadával, tak já jsem popadl ten kámen. Hrom do vás, rozkřikl se soudce. Proč lžete, člověče? Nevíte, že na to je veliký trest? Když chcete obulíkovat úřady, my víme dobře, že jste ten kámen nehodil. Hodil, prosím, hodil, koktal mladý cihlář, ale on mě půdil, řekl, abych mu vlezl někam. Soudce se podíval tázavě na četníka Hejdu, jenž bezradně pokrčil rameny. Svléknete se, člověče. Obořil se soudce na zdrceného viníka. No tak honem. Gatě taky. Bude to? A nyní stál mladý obr, jak ho pánbu stvořil a třásl se. Nejspíš se bál, že bude mučen, že už to patří k věci. Koukejte, Hejdo, na ten deltoides, pravil soudce Tuček. A ten vojlavý svál, co tomu říkáte? No, ten by mušel, mínil pan Hejda znalecky, ale břišní svaly nejsou dost vypracované. Pane okresní, navrch kouli je potřeba břišních svalů, víte, jak se otáčí trup. Kdybych já vám ukázal svý břišní svaly. Člověče, průšel soudce, ty to je břicho, koukejte ty hrboly. Hrgo, to je hrudník, řekl píchaj prstem do zlatého chmíří Vaškových prsou. A nohy jsou slabé, tíhle venkovaní mají vůbec špatný nohy. No, protože je neohýbají, pravil pan Hejda kriticky. Tohle přece nejsou žádný nohy, pane. Vrhač musí mít nějaký nohy. Obraťte se, vyjel pan soudce na mladého cihláře. No co ta záda? No tady od ramen je to dobrý, mínil pan Hejda, ale dole to není nic. Ten chlap nemá v trupu žádný švunk. Já myslím, pane okresní, že to nehodil. Tak se oblecte, utrl se soudce na cihláře. Poslouchejte, člověče, poslední slovo. Hodil jste ten kámen nebo ne? Hodil, mumlal Václav Lisický zberaný tvrdohlavostí. Vy osle, vyhrkl soudce, hodili jste ten kámen, tak to je těžké ublížení na těle a s tím půjdete ke krajskému soudu a dostanete několik měsíců, rozumíte? Nechte už toho naparování a přiznejte se, že jste si to s tím kamenem vymyslel. Já vám dám jenom 3 dny pro klamání úřadu a můžete jít. No tak co? Uhodil jste tím kamenem toho Pudila nebo ne? Uhodil, pravil Václav Lisický zarytě. On mě přes tu řeku nadával. Odveďte ho, zařval okresní soudce. Zatracený švindléř. Za chvilku strčil ještě jednou hlavu do dveří četník Hejda. Pane okresní, řekl mstivě, takhle mu dát ještě poškození cizího majetku. Víte, on vytáhl kámen z té hráze a teď je ta hráz celá rozebraná.